protože po roce Vánoce, Vánoce přicházejí. Teď je nejhorší nezastavit. Statečný cyklista, který se nebojí protracit cestu sněhem. On jde krmit asi zvířátka. A tak to je mysliveček. Myslivečku, kdybys chtěl, tak bys moje srdce měl. Jo? Nemůžu vyjet. Jsi frajerka, ty. Já úplně jak pořádám myslivecký ples asi. Ale to byl Adaba podcast. Moje stopičky. Takhle se vždy cvičil stopaři podávat.
středoběk jak na Vánoce. Konečně. Jerovku ti taky nedali, víš? Yep.